Ahoj, děti, nacházíme se na straně, která je nadepsaná 5, prázdná hvězdička, a pokračujeme třetím cvičením. Co budete číst nejdříve? Samozřejmě zadání. Chviličku počkám. Z vašich úst se ozvalo. Napíšeme kolečka a čísla 1, dva, tři, čtyři. Pustíme se do práce. Tak prohlédneme si ale nejdříve obrázky. Co tady vidím? Vidím tady šišky. Šišky, které rostou nahoru. Víte, na kterém stromě najdete takové šišky. Na jedli. Takže to jsou jedlové šišky. No a jejich 1, dva, tři, čtyři. Takže podle počtu šišek píši jedno, druhé, třetí, čtvrté prázdné kolečko. No to se mě teda vůbec nepovedlo, takže znova. Tak a jo, to je lepší. Tak, čtyři šišky, čtyři kolečka a píšeme číslo čtyři, čtyřku. Šikmo, rovně a přetrhneme. Tak, dobře, pokračujeme dál. Další šiška. Hm? Tak, to je jaká? Na kterém stromě? Taková menší, přilehla k větvičce a tady jsou takové vidličky, jenom takhle po dvou. To je na borovici. Tak ta je tady jenom jedna borová šiška, jedno kolečko, číslo jedna, píšu jedničku. Tak, a tyhle ty modřínové šišky a smrkové šišky ty rostou takhle dolů, tak ty byste mohli vyřešit sami. Tak na chvíli přerušte video a dopište kolečka a čísla. Nic složitého, modřínové šišky dvě, dvě kolečka a krásná dvojka, hlavička, šikmo dolů a... O, rovně na lince, trošku mi to poskakuje. E, smrková, jedna šiška, druhá šiška, třetí šiška, tři kolečka, číslo tři, píši. Tak, to už je lepší. Máte také tak, no pro jistotu ještě řešení, teď to trošku zmenším. Jasný, tady jsou ta kolečka, krásná, no, čísla také, ale my píšeme rukou, ne strojem, takže když se vám to aspoň takhle povedlo, tak se pochvalte.